Čau, já vás zdravím u našeho prvního tutoriálu a dneska je to jak natáčet přes mobil. Je to úplně jednoduché, dejte si obchod Play. Na obchod Play si zadejte Mubizen, tak Mobizen. Pokud máte Samsung, stáhněte si tady ten Mubizen for Samsung. A pokud nemáte tam, tak stáhněte Mobizen do Live, Mobizen Game Screen Record. Tady ten právě teď natáčím tenhle tutoriál. Až ho budete mít, dáte otevřít. Jo, takže otevříte normálně to a pokud ještě nastavení, pokud si ho chcete nastavit podle mě, tak natáčím, tak si no, tak to si dáme 12 kvality. 480 si nechte a take FPS si dejte no limit. Mubizen, vývoj blbosti, tak máte logo, profil, to já nemám. Inside, okay. Konto Burger Don't Not Show. Zde, já to nechápu vůbec. Tady, ok, no, takže pokud vám tady tohle video líbilo, nezapomeňte like, po případě odběr, já se vám loučím a pro tohle video zatím čau.